Dobrý den, opět vás po týdnu vítám u zpravodajství kabelové televize Hlinsko. Přehled událostí je připraven právě nyní. Ve středu 16. ledna se konala první řádná schůze Rady města Hlinska v roce 2013. V souladu s pravidly pro zadávání veřejných zakázek vzali radní na vědomí přehled veřejných zakázek zadaných za období od 1.1. do 31.12.2012 příspěvkovou organizací Domov seniorů Drachtinka Hlinsko. Rada města schválila uzavření kupních smluv na výkup dřeva na první čtvrtletí roku 2013 se společnostmi Stora Enzo Wood Products Ždírec nad Doubravou a Wood and Paper Ivančice. Schváleno bylo i rozdělení grantů na podporu a rozvoj sociální péče, protidrogových aktivit a prevence kriminality pro rok 2013, které bylo následně také doporučeno zastupitelstvu města ke schválení. Zastupitelům bylo radními rovněž doporučeno schválit prodej budovy číslo popisné 41 v ulici Husova v Hlinsku, včetně stavební parcely o výměře 196 metrů čtverečních organizaci Orel. Rada dále vyhlásila zadávací řízení na realizaci veřejných zakázek, zateplení mateřských škol Rubešova a budovatelů a zateplení základní školy Ležáků. Zakázky budou zadány formou otevřeného řízení. Radní souhlasili s nabytím finančních darů v celkové výši 20 000 korun od dárců pana Karla Rýdla z Pardubic a města Ždírec nad Doubravou na konto Domova seniorů Drachtinka. Na závěr svého jednání radní stanovili termín řádného zasedání zastupitelstva města na úterý 19. února místo původně stanoveného termínu 20. února 2013. Po zdlouhavém a náročném vyjednávání dospěli zástupci odboru a firmy Megatech Industries Hlinsko ke vzájemné dohodě a díky tomu také podepsali kolektivní smlouvu. Jak uvedl chrudimský deník, na začátku jednání stála snaha zaměstnavatele razantně redukovat zaměstnanecké benefity. Mezi položkami, které měly být škrtnuty, figurovaly především stravenky, příspěvek na penzijní připojištění a ve hře byl také redukce jednoho týdne dovolené. Jednání se protahovala, ale na 7. schůzce obě strany došly k vzájemné dohodě. Definováno bylo období, kdy nastanou určité redukce u penzijního připojištění. Tento stav potrvá až do 30. června. Jak uvedla šéfka odboru Alena Šírová, do tohoto dne by měl zaměstnavatel vyřešit finanční situaci tak, aby od nového měsíce mohl příspěvky zase začít vyplácet. Velký boj byl svedený také o dovolenou. Finanční vyjádření týdne dovolené je 1 milion korun. Vznikla dohoda, že pokud bude mít firma v hospodaření tuto částku, tak týden dovolené chybět nebude. S vedením společnosti budou odbory každý měsíc hodnotit ekonomickou situaci firmy. Podařilo se vyjednat i příplatky za směnný provoz, přičemž za dvousměnný bude vypláceno 600 korun, třísměnný 1000 a u nepřetržitého provozu dokonce 1200 korun měsíčně. Výše odměn byla sjednána na 16%, kdy zaměstnavatel chtěl horní hranici redukovat. Domluven byl i příspěvek na stravování, který měl být úplně zrušen. V tomto případě však odbory vyšly zaměstnavateli vstříc. V případě 12-hodinové pracovní doby došlo k omezení a nyní zaměstnanci dostanou pouze jednu stravenku, ale i toto omezení by mělo být pouze dočasné. Jak potvrdila personální ředitelka společnosti Megatech Eva Loskotová, vedení společnosti uzavřelo po dohodě s odborovou organizací vzájemnou dohodu za kompromisu obou dvou stran. Plesová sezona pokračuje a na řadu přišel ples studentský. Uskutečnil se v pátek 18. ledna v prostorách Hlineckého multifunkčního centra. Začátek společenského večera v režii studentů místního gymnázia Karla Václava Raise byl naplánován na 19.30. Oficiální program byl v tento moment zahájen velmi originálním tanečním vystoupením budoucích maturantů s odvážnou choreografií. Páteční absolventský ples studentů třídy 8A Hlineckého gymnázia byl v Hlinsku již 61. studentským plesem. Na programu večera nechyběl žádný z tradičních momentů maturitního plesu, jako slavnostní šerpování, přípitek ředitele školy, zametání drobných mincí či půlnoční zašlapávání šerp. K dobrému plesu samozřejmě patří i hudba a tanec a především tombola. To vše nechybělo v pátek v Hlineckém multifunkčním centru, kde svůj maturitní ples oslavila 8A gymnázia Karla Václava Raise Hlinsko. V multifunkčním centru se bude letos konat ještě jeden studentský ples, druhé třídy zdejšího gymnázia 8B, a to v pátek 8. února.
Úspěch slavila pohádka Drak, připravená divadelním souborem základní školy Ležáků, která zaplnila multifunkční centrum a byla představena veřejnosti v úterý 15. ledna. Pohádku odehrál školní divadelní soubor v úterý hned dvakrát, a to dopoledne pro školy a odpoledne od 17 hodin pro veřejnost. V 60-minutovém představení byli diváci vtaženi do poutavého vyprávění o drakovi, který trápil obyvatele široko daleko. Když měl hlad, požíral v okolí vše, co mu přišlo pod tlamu. Lidé se ho báli, ale nevěděli, jak se ho zbavit. Nastalou situaci byli nuceni řešit radní. Vypravili se za drakem s žádostí a později s nářadím, aby jejich kraj opustil. Jako v každé správné pohádce i zde se objevují kouzla, nebo jácný kašpárek se svojí veselou povahou, jeskyně s ježibabou nebo sídlo čertů. Pohádka byla proložena a oživena písničkami, které složili vedoucí divadelního kroužku paní učitelky Chaloupková a Svobodová. A jak to všechno dopadlo, uvidíte v jednom z kaleidoskopů pro příští týden. V neděli 20. ledna se pro malé příznivce modelů na dálkové ovládání uskutečnila akce s názvem Autíčky Jáda. Další ročník této soutěže se uskutečnil v tělocvičně základní školy Reslova. Soutěžilo se v jízdě autíček na dálkové ovládání. Pro ty, kteří si nemohli přinést auto svoje, bylo na místě k dispozici několik modelů k zapůjčení. Nedělní autíčky Jáda trvala od 14 do 17 hodin. Závodilo se na předem připravené trati a hodnotil se především čas, za který malé stroje stihly tuto trať projet. Autíčky Jádu uspořádal oddíl 127 a centrum Jana 23. Pro malé závodníky byl připraven i doprovodný program v podobě bezdotykového simulátoru. Letošní Autíčky Jáda se však bohužel oproti předešlým ročníkům nesetkala s velkým zájmem mládeže. Nyní je na řadě sport a začneme hokejem. O postupová místa pro play-off si to rozdali sousedi v tabulce Hlinsko s Lanškrounem. V první třetině domácí začali aktivněji než soupeř, ten však pozorně bránil a i přes tlak, kdy se téměř 5 minut hrálo před Lanškrounskou brankou, se domácím otevřít skóre nepodařilo. Hosté však využili první příležitost při přesilové hře, kdy se nemýlil Novák 0-1. V 10. minutě se prosadil Ptáček, který šel důrazně do souboje před brankou a bylo vyrovnáno 1-1. Hosté překvapili domácí i po druhé, když po vyhrané buli okamžitě střílel Pilavka a hosté šli opět do vedení na 1-2. Do druhé třetiny však nastoupili domácí aktivně a důrazně. Již 23. minuta přinesla vyrovnání Bureše 2-2. Následující minuty přinesly krásné góly a diváci se mohli těšit z pěkných akcí. Na 3-2 zvýšil Havel v 25. minutě. Ve 28. minutě zvýšil Schulz na 4-2 po asistenci Bureše. Hosté znervózněli a začali faulovat, na což doplatili. Domácí využili přesilovku 5-4 a Ročárek zvýšil na rozdíl 3 branek 5-2. Aktivita domácích přinesla další fauly a dokonce trestné střílení, které však Bureš neproměnil. Netrvalo dlouho a diváci se mohli radovat z další branky. Schulz zvýšil na 6-2, když na dvakrát zužitkoval kavalírovou přihrávku spoza branky. 7. branku přidal Ročárek, když vypíchl obránci puk a prosadil se tvrdou střelou k tyči 7-2. 3 vteřiny před sirénou ukončující druhou třetinu zkompletoval hat-trick Schulz po asistenci kavalíra a Kauta 8-2. 7 branek za třetinu byl výsledek, který v Olšinkách nebyl dlouho k vidění. V závěrečné třetině domácí hosty nepouštěli do vážnějších akcí a branky začaly opět padat až v závěrečné 10-minutovce. V 52. minutě přidal další branku střelecky naladěný Schulz 9-2. V 57. se prosadil Ptáček po asistenci Zadiny 10-2. Závěrečnou branku a hat-trick si připsal po asistenci Kauta Ročárek 15 vteřin před koncem utkání, kdy vysokou výhru domácích pečetil nechytatelnou střelou pod horní tyč na 11-2. Třetí ročník hlineckého zimního triatlonu má letos punc mistrovství České republiky jednotlivců. Pořadatelé z CK MTB Maraton Hlinsko očekávají účast nejlepších závodníků z celé České republiky. Vrásky zatím pořadatelům dělá slabá sněhová pokrývka, ale doufají, že se počasí přikloní na stranu lyžařů. Na startu budou k vidění i domácí borci s ambicemi na co nejlepší umístění. Pro širokou sportovní veřejnost je také motivačně vypsaná soutěž tříčlenných štafet – běžec, cyklista a lyžař. Pořadatelé tedy zvou veřejnost, aby přišla okusit atmosféru zimního triatlonu. V lyžařském areálu na Ratajích budou totiž opět k vidění nepochybně úžasné sportovní souboje. Hlinecký zimní triatlon se pojede v sobotu 2. února.
Kategorie dorost, štafety, ženy a hobby duatlon vyrazí na trať už od 12 hodin. Hlavní závod juniorů a mužů odstartuje ve 14.00. Na triatlonisty čeká 5 km běhu, 12 km jízdy na horském kole a 8 km na běžkách. V případě nedostatku sněhu se závod uskuteční jako duatlon, tedy běh, kolo a zase běh, avšak již bez statutu mistrovství České republiky. Na Hlinecké sjezdovce probíhají od ledna lyžařské kurzy pro děti z mateřských a základních škol. O výuku se starají školení instruktoři lyžařské školy Ski Fanatic, která již tyto kurzy pro nejmenší pořádala v minulém roce. Probíhající kurz na sezonu 2012-2013 je rozdělen do 6 týdnů a 6 zhruba dvouhodinových lekcí. Malí lyžaři nejen z řad hlineckých dětí, ale i z širokého okolí se tak pod odborným dohledem učí základům sjezdového lyžování. Na Hlinecké sjezdovce se tak během týdne vždy vystřídají zhruba 20 mateřských a základních škol, například z Chrudimi, Slatiňan, Chotěboře, Pardubic a samozřejmě i Hlinska. Lyžařská škola Ski Fanatic působí také ve ski areálu Hluboká, nedaleko Trhové Kamenice. I zde probíhají kurzy pro malé lyžaře, a to pro děti ze Ždírce nad Doubravou, Krucemburku, Seče, Trhové Kamenice či Pardubic. Během 6 nedělního lyžařského kurzu by mělo oběma ski areály projít několik set nových lyžařů. To je ze zpravodajství pro tento týden vše, přeji vám pohodový zbytek týdne. Naschledanou.